Pane starosta, co byste naš Lípě popřál do života vy? Děkuji. Jenom bych chtěl poznamenat, že já tady dneska nejsem jenom jako bývalý starosta, ale také jako zástupce hnutí Junák, český scout, respektive oficiálně svaz českých scoutů a scoutek a scoutů. Ano. A máte krásný název střediska. Máme středisko Lípa. Krásně. Hurá! A chtěl bych té naší Lípě popřát, dneska se to dobře hodí, z hlediska vodohospodářského asi dostává nejlepší dárek, aby měla stále dost váhy, aby měla dost slunečního svitu a dost živin. A samozřejmě, že to, že se tady setkáváme při příležitosti státního výročí, je velice důležité a možná bych chtěl z toho důvodu říct, že těch lip už jsem v životě sázel několik, tak bych jí popřál také dlouhý život. A dožili se vaše zasazené lípy právě krásného proto, věku? Právě proto, že les, která z nich nedožila. Je to jako s lidmi, každému je dán nějaký ten prostor. Takže budeme naší Lípě přát hodně pozitivní energie a doufám, že jí to všichni předáme. Já děkuju, pane Štiftre. A teď...